Ráno jsem připomínala, že jsme měli možnost alespoň prostřednictvím televizní obrazovky vidět nádhernou slavnost v Drastech, kde se světil kostel patřící ke klášteru. O Drastech už jste od nás slyšeli mnoho a ještě uslyšíte. Ale jsem velice ráda, že kromě přenosu bohoslužby se podařilo zaznamenat i několik dalších krásných stop, památek a rozhovorů na tento okamžik a vůbec na to, co se v Drastech děje. A tak teď předám slovo rozhovoru s paní Magdalenou, která svůj život se sestrami karmelitánky propojila. Magdalena Svobodová je jedna z nájemnic sester karmelitek. Mohla bych to tak, Magdaleno, říci? Jste nájemnice, tak to bych vás mohla označit. Jak jste se sem dostala? Já jsem dlouholetá přítelkyně sester, bych si troufla říct. A když se teda sestry rozhodly pro takovýhle velký objekt a velkou akci, tak v podstatě krátce na to jsem se rozhodla, nejdřív já sama za sebe, manžel taky sám za sebe, že sem půjdeme pomoct a nabídnout svoje síly, nabídnout svůj Vytvořili jste tu společenství. Co má to společenství za cíl, anebo co má naplňovat? Ještě s jedněma manželama, kteří tu jsou taky jako nájemníci, tak jsme založili společnost Kerít a ta je tady od toho, aby právě pomohla s částí areálu, která bude sloužit veřejnosti. To znamená, že budete přijímat hosty například? Ano, budeme přijímat hosty a hlavně chceme vytvořit prostředí přijímající a prostředí, kde se člověk může setkat s Bohem, kde může se stoupit do svého srdce, nějak si srovnat myšlenky, srovnat si hlavně to, co právě má v srdci a vykročit znovu na svoji pouť. Zní to nádherně, ale částečně pořád bydlíte na stavbě. Jak dlouho tu žijete? Zhruba 3 roky. Takže jsme tady u toho, jak to tady roste, což je radost samozřejmě zároveň velká starost, ale ta leží především na sestrách. Musím říci, že sestry mají můj obdiv, že se vrhly do tak veliké stavby. Pomáháte jako dobrovolníci, přikládáte ruku k dílu? Přikládáme, jak je možné, jak nám čas a síly dovolí, tak ano, rádi. Mě ještě zaujalo, že jak jste přítelkyní sester, to znamená, že vás oslovuje karmelitánská spiritualita? Ano, dlouhodobě, je mi velmi blízká. A čím? Bytím před Bohem. Jak Eliáš říkal, stojím před Bohem, před živým Bohem. Terezia se říká být přítelkyní, být s tím, který nás miluje, bez nějaký zvláštní aktivity, bez toho, že si to chci zasloužit, prostě být. Znamená to, že třeba máte i se sestrami nějaké společné modlitby, i když sestry jsou klauzurní, nevím, jak to probíhá, řekněte. Teď, když jsou mimo klauzuru, tak se někdy setkáváme, spíše to z praktického hlediska, aby jsme si vyjasnili, kdo co bude dělat, co si vezme na starost, ale u toho se modlíme a svěřujeme to společně Hospodinu. A až budou v klášteře, tak sami chystají, že právě bychom se pravidelně spotkávali i třeba se širší veřejností, ale hlavně v kostele teď bude mše svatá a budou se tam modlit breviář. Takže na to se taky těšíme, že budeme moct mít společenství ohledně breviáře. Společenství modlitby. Ano, ano, ano. Já když tady stojím v tom parku, tak tady je velebné ticho a řekla bych takový božský klid. Vnímáte to podobně? Vnímáme to a mě to až překvapilo velmi milé. Večery a rána, to je úplně klid a to až jako se zachvívá srdce. A v tom tichu opravdu můžeme zaslechnout Hospodinův hlas. Takže zvete případné návštěvníky, aby vyzkoušeli, jak ten Hospodinův hlas tady v Drastech zní? Přesně tak. Myslím, že nikdo neodjede s prázdnou, bych řekla. Takže opravdu zveme je a rádi se tady o ně postaráme.